Vítám vás u dalšího dílu mého, dnes tomu budu říkat, videoblogu. Předvedeme si načítání bitmapových souborů z SD karty a následné zobrazení těchto bitmapových souborů na TFT displeji o rozlišení 320x240 pixelů a bitové hloubce 16 bitů. Celé zobrazení bude řídit, včetně načítání těchto souborů z SD karty, procesor ARM ATSAM 3X8E. Celé zařízení je zde. Myslím, že pro kohokoliv, kdo viděl předchozí dva díly, to nebude nic nového. Zapojení zůstává stejné, akorát jsem pro čtení dat využil slot pro SD karty, který je součástí Arduino Shieldu Ethernet 2. Jak jsem již předznamenal, na TFT display budu zobrazovat bitmapové obrázky, které budou uloženy na této SD kartě. Je to klasická microSD karta 32 GB. Možná by bylo záhodno prvně na ní něco nasypat. Tak jdem na to. Pro vlastní předváděčku jsem si předchystal pár obrázků, které mám v této složce. Všechny obrázky jsou upraveny na rozlišení do velikosti 320x240 pixelů. Obrázky jsou ve 24-bitových barvách. Nicméně samozřejmě displej na zobrazení, no, on by na to koncipovaný byl, ale používám tam systém RGB 565. Tak jo, tak to tam nahrajem. Složka. Musíme to šoupnout do slotu MCU. Tak, nyní zasuneme kartu do microSD slotu. To by bylo. A připojíme napájecí napětí. V první části je vidět, že je nalezen souborový systém FAT32. A následuje, nebo je zahájeno vykreslování obrázku. Co se týče vlastně rychlosti, k tomu by se dalo něco málo říct. Velikost obrázku je jasná, neprobíhá tady k nějaká korekce velikosti, nic takového. Opravdu prostřednictvím FAT systému je soubor daného jména na kartě nalezen. Je nalezen jeho, nebo sektor, kde se nachází jeho počátek, vyčte se hlavička bitmapového souboru. A na základě těchto načtených dat se zjistí offset vlastních obrazových dat, která jsou pak následně vyčítaná. Čtení z SD karty probíhá po blocích o velikosti 4096 bytů. Vždycky po těchto blocích jsou data načtena z SD karty, uložena do bufferu, operační paměti, mikropočítače, a odtud následně zpracována, čili jsou vytaženy jednotlivé bity barevných kanálů pro každý pixel. Následně jsou tyto 3 byty převedeny do systému RGB 565.
odeslány k vykreslení. Vykreslování probíhá vždy po zpracování každého pixelu. Pro vlastní displej akorát nastavována paměť pro vykreslení po řádcích, což vlastní vykreslování poměrně dost zrychluje. Ono pro vlastní aplikace při rychlosti toho MCUčka tohle není samozřejmě moc použitelný. I když tady se zdá, že je to limitováno spíš rychlostí přenosu dat z SD karty, akorát já momentálně nemám dostatečně velkou operační paměť, abych natáhl obrázek do ramky a odsaď ho vykreslil. Protože samozřejmě velikost obrázku nebo velikost této plochy, když vezmeme 16-bitové číslo na každý pixel, se dá docela jednoduše asi i vynásobit. Máme 320x240 bodů. To je 76800 bodů má celý tento displej. A když to vynásobím třema, zjistím, že nějakých 230 kilobajtů má ten obrázek v této barevné hloubce. Samozřejmě k tomu je potřeba přidat ještě pár desítek bajtů hlavičky bitmapového souboru. To, co vidíme zde na osciloskopu, měřím signál na ladicí diodě, která je rozsvícena vždy před načítáním dat, respektive vysoká úroveň je nastavená vždy před započetím vyčítání bloku z SD karty a nízká úroveň nastane v momentě, kdy je čtení z paměti ukončeno a probíhá další vykreslování nově načtených dat. V podstatě je tady z tohoto patrné, že čtení bloku dat o velikosti 4 kB z paměti SD karty probíhá zhruba nějakých 10 milisekund, včetně veškeré obsluhy samozřejmě. Někdy se to o něco protáhne, to je při spuštění funkce, kdy dojdeme na konec daného sektoru a načítá se adresa z FAT tabulky, kde začíná další sektor tohoto souboru. Doba, po kterou je signál na osciloskopu v nízké úrovni, to je, dá se říct, čas, ve kterém jsou vykreslována data na displeji. Takže dá se říct, že ten blok dat, což se dá zase zhruba přes palec určit, 4094 děleno třema, to je nějakých 1364 pixelů, to vykresluje podobu té nízké hrany, nebo podobu trvání nízké úrovně tohoto signálu. Vlastní program máme zde. Opět je napsán v Atmel Studio 7. Zmíním snad jenom toto vlákno FreeRTOS multitaskingového systému. Zde vidíme vlastní funkce, kdy vybarvíme celou plochu obrazovky na černo. Zde se pouze doproměné filename vloží řetězec, který představuje vlastní název souboru. A tento soubor, ona ta funkce se jmenuje read file, ale v podstatě se za ní skrývá proces pro zpracování bitmapového obrázku. Zde je zpoždění a pokračuje to dál, načte to obrázek Lena, OK, Smile a Tux. Po dokončení se vlákno na nějakou chvíli uspí a celý kolotoč se opakuje. Akorát bych zmínil, zde jsou v souboru rutiny pro vlastní obsluhu souborového systému. Zde je funkce read file,
která slouží pro načtení a vykreslení obrázku. Jenom v kostce. Zde je kontrola, respektive převedení zadaného řetězce na souboru na formát FAT tabulky. V tomto kroku je provedeno vyhledání souboru na kartě SD a funkce vrací nějakou strukturu, ve které jsou další náležitosti jako čas vytvoření souboru, čas změny, vlastní adresář, ve kterém soubor je a tak dále a tak dále. No a zde je vlastní proces. Získá se první sektor dle zadaného klastru, čímž já vlastně vím, který blok dat nebo ve kterém bloku dat ten soubor na SD kartě začíná. A zde už probíhá vlastně načítání bloku. Tady je jasně vidět, že je to násobený po 8, protože vyčítám 8 bloků na jednou. Blok má 512 bajtů, vyčítám po blocích 4096 bajtů. Tato funkce tedy provede v podstatě natažení bloku z SD karty od adresy udané v proměnné sector to read. Zde pouze v případě, že načítám první blok dat, tak se předpokládá, že zde najdu právě hlavičku dat. Další bloky už se předpokládá, že jsou bloky souvislých obrazových dat. Takže si skopíruji akorát pomocí funkce memcopy bajtové pole o velikosti vlastní struktury do struktury připravené, kde to mám rozškálovaný na jednotlivý parametry toho bitmapového souboru. Pixel data offset, akorát zde se vyčte z té mé struktury na jaké adrese nebo jaká položka toho pole je začátek vlastních obrazových dat. To by byla inicializace a zde je vlastní proces vykreslování. V podstatě zde se kontroluje, jestli jsme nedošli na konec toho pole, který má 4096 bajtů. Jasný, že pole se číslo je od nuly, proto je tam číslo maximálně 4095, o jedno menší. Zde počítám počet zpracovaných bajtů souboru. Na základě čísla v této proměnné potom následně provádím ukončení čtení souboru. Poznám, že jsem na konci souboru. Zde se to porovnává při načítání dat. Si vytáhnu velikost souboru z FAT tabulky a porovnávám neustále počet zpracovaných bajtů, abych nečetl až na konec paměťové oblasti. A zde už je vlastní fáze, vždycky se střídá neustále fáze čtení kanálu RGB a vlastně tady to střídání probíhá periodicky. Jakmile jsou všechny tři za sebou načteny, provedu převod do formátu RGB 565 a provedu vykreslení pixelu na obrazovce na TFT displeji. Tato část zdrojového kódu obsluhuje nebo řídí přepínání jednotlivých řádků vykreslování. Funkce zde v podstatě slouží pro získání dalšího klastru. Díky této funkci vím, kde pokračuje další část souboru. Klastr je nejmenší alokovatelná jednotka, která má v závislosti na formátování v tomto případě 16 kB. V podstatě díky této funkci zjistím, kde dalších 16 kB tohoto souboru leží. Uložený prostor NCUčka je velice malý,
Tam se nedá mluvit absolutně o tom, že by se tam nahrály nějaké obrázky z pištarik, ale mluví o nějakých ikonách, které je možné dostatečně rychle vykreslit. Prakticky je nemožný, už jenom kvůli tomu, že tam není obrazová paměť, ze kterou by se dalo pracovat. Prakticky tam není možné dát pozadí pod vypisované hodnoty a podobně. Třeba tučňáka, mají svoje jelíka. Tato aplikace má být v budoucnosti na síti LAN a má v ní běžet web server. V podstatě data pro web server bych tam neměl kam uložit, že jo? Ať jsou to CSS soubory, vlastní HTML soubory, nebo snad obrázkové soubory, které budou zobrazované na tom vlastním web serveru. Docela dost často se to používá, kdy jako paměť flash pro uložení nějakých dat je využita právě SD karta ve slotu. Tak jo, kdyby byly případně nějaké dotazy, pište do komentářů a já se pokusím odpovědět. Tak se zatím mějte.